Čau lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry NHL 23, tentokrát se podíváme na naši sérii Goalman Fail a v tomto případě tak se také podíváme na finále Memorial Cupu, protože tam jsme se nakonec dostali a tím, co já tady budu pouštět tenhle ten zápas, tak vám musím říct jednu hustou a jednu neúplně potěšující zprávu. Ta hustá zpráva je to, že podle agenta jsme teďka v tuhle chvíli prý jednička draftu, což nechápu, jak se stalo, ale asi protože jsme prostě ve finále, tak jako nám teďka dává nějakou šanci, musíme ale tady samozřejmě uspět. A ta neúplně potěšující zpráva, tak to je to, že tohle je na tenhle ten týden jediné video. Protože vy, když sledujete tady tohleto video, tak je středa, jsem natáčel v úterý po práci a v úterý po práci jsem se také vydal směr Brno, kde jsme nechali River, jakožto našeho psa, a letíme na pár dní do Anglie. Takže do pátku jsme v Anglii, sobotu jsme zpátky v Brně a v neděli komentuju dva zápasy hokeje, toho reálného. Ve 12 budu komentovat pro Karlovu univerzitu, jejich univerzitní ligu, a od 5 jsem v Pardubicích a komentuju Extraligu Pardubice Plzeň, takže mě v neděli budete moct slyšet hned na dvou stadionech, na dvou přenosech, ale do té doby bohužel nebude další video. Bohužel jsem to nestihl prostě přetočit, bylo moc práce, každopádně doufejme, že nám tady ten zápas vyjde. A že nakonec vyhrajeme tedy samozřejmě a třeba půjdeme opravdu jako jednička draftu. Jinak, co vám můžu už teďka prozradit, tak to je to, že už dneska se tedy na ten draft podíváme, nebude to tak, jak tomu bylo v případě těch minulých zápasů, respektive té druhé série, kde jsem vás nechal jeden díl čekat, tady nic takového nečekejte, naopak, tady se prostě pustíme i do draftu, to znamená, budeme to muset odsimulovat hodně dlouho, ale co bych pro vás neudělal, když to je samozřejmě to jediné video na ten týden, a co vy pro mě můžete udělat, tak to je to, že mě dáte nějaký ten pěkný like a třeba nějaký komentář, a pokud nemáte odběr, tak odběr na tenhle ten YouTube kanál. To podle mě třeba tohle nebyl, schválně, jo, já se nepodívám, podle mě tohle nebyl zákrok, nebyl, no, nebyl, nebo jo, byl, střela celkem jedna, OK. Mně přišlo, že ten puk se mě vůbec nedotkl, že já jsem tam prostě jenom jako zablokoval toho hráče, ale samozřejmě bereme to, protože takhle to tady tím úspěšný, tady tím pádem ten úspěšný zákrok. Zablokováno. Dobrý bodyček. To je na dvakrát, jo. To skoro vypadalo, že ještě budu moc vystřelit. To už by byl problém. Já už jsem se totiž trošku přesouval. Klasicky, moc pohybu. Myslím si, že kdybych můj pohyb omezil na takových 60%, tak dostanu podle mě méně gólu, protože já se na potom začnu moc jako hýbat, jak čomrda, a prostě snažím se udělat ten pohyb, kterým bych zabránil tomu gólu. Ale v tom případě je to jenom takový jako virtuální gól, protože většinou ten hráč nedělá ten pohyb navíc, jak já si myslím, že udělá, a prostě to tam vypálí a tím pádem si vybere většinou tu odhalenou půlku branky. Tohle byl každopádně zákrok, za to jsme rádi. Ale tohle už ne. Brankář se tentokrát nějak nepohl. A Josh Williams tak tím pádem otevírá tohleto skóre. Jak to, že to tam šlo od TT? Samozřejmě stále jako replaye neexistují, prostě evidentně se na tohleto nehraje. A jak to, že tady se to dostalo? Jo, jasně, hokejka u diváků, to je klasika, že jo, to prostě budeme muset jako překousnout, protože to není tak nová hra, aby jsme jako se toho vyvarovali. On se toho dotkl, ne? Nebo nedotkl? Asi nedotkl, co? Nedotkl. Tak taková ušmulená střela na první gól. Bych rád vyhrál Memorial Cup. Myslím, že za to možná i nějaká trofej. A vzhledem k tomu, že se mi to nepodařilo ani za útočníka, ani za nikoho jiného, protože za nikoho jiného jsem nehrál. A vlastně jsem nehrál ani za útočníka, protože jsme hráli Ligu mistrů. Tak bohužel, no. Ty vole. OK, zajímavý zákrok. Ale je, to vypadá, že budou útočit jenom oni. To se mi taky nelíbí. Hej, a proč ten můj brankář neudělá nic? Však tady tohle měl být automatický pohyb na tím brankářem. No, to je jedno, tak asi nemusel dělat ten zákrok, tak to prostě propustil, ale kurník. Opatrně na to. Opatrně na takovéhle věci. Přijde mi, že je teda jako Edmond, ne, Oil Kings tady mají daleko větší počet těch diváků. Tak nevím, jestli se hraje u nich. Jej, máme zákrok. Ale bál jsem se, teda. Jako přišlo mi, že to šlo celkem nahoru, jako že to šlo jako hodně k tomu růžku. Jinak já jsem se samozřejmě už rozdělil nějak ty body, ale samozřejmě těch prvních pár bodů jako není úplně moc kam rozdělovat.
To znamená, všeobecně jsem to dal prostě do zákroku lalapačkou, vyrážičkou, do předvídavosti a do pár dalších jako atributů, ale vzhledem k tomu, že těch bodů prostě zatím je malinko, tak to úplně nejde. Rozhrajem. A asi jsme na ně rozhrávat. Zkusil jsem to, skočil jsem tam tentokrát. Tentokrát jsem aspoň zmáčkl to, ten skok, ale prostě samozřejmě se vůbec nic nestalo, protože to vzal to vlastně po ledě, že jo, takže to šlo pode mnou. Asi moje rozhrávka. To je dobře, aspoň nebudu draft jednička, to bylo divný, kdybych byl za golmana draft jednička. To se pro mě jako reálně moc často nestalo. A to by museli být jiní experti, aby to byla draft jednička zasloužená. Takhle si myslím, že to prostě ta hra jako vzala, dostal ses do finále, tak ti to teďka dáme jako, že je to dobrý. Ale v momentě, kdy prostě nevyhráš finále, tak nazdar a půjdeš někam dolů. Což se nám pro mě teďka v tuhle chvíli stane, protože už teďka vlastně máme větší počet gólů, než jsme měli v případě třeba toho minulého zápasu, tam jsme dostali jenom jeden gól. A tím pádem prostě už teďka si ty statistiky jakoby zhoršujeme, takže... Co se dá dělat? Každopádně hezký gól do šatny, pojďme si to užít. 1,9 sekundy před koncem základní, ne hrací doby, základního času první třetiny. Tak jsme dokázali dát alespoň tady ten jeden gól, ale abychom se dostali tady do vyrovnaného stavu, tak to zatím úplně neplatí. 9 střel na kul 4. Stříleli jsme daleko míň, měli jsme míň ze hry celkově, jako hrálo se hodně na naší půlce. A tím pádem samozřejmě se tohleto musí taky ještě nějakým způsobem změnit. Co mi přijde, tak stejně jako za toho útočníka, tak i za toho golmana, tak náš tým strašně málo vyhrává v hazování. Až mi to překvapuje a přijde mi, že to je jako v tom nějaký pattern, že prostě jako ten tým, za který hrajete, tak prostě má vždycky horší ty v hazování. Teď každopádně Evangelista hezky prošel útočního pásma, Kosa taky rozhrává. Ale na rozdíl ode mě, tak on rozhrál přímo na hokejku jednoho z mých spoluhráčů, takže on to nepokazil. Jo, jako ten druhý gól si beru na sebe. A ten první možná taky, já nevím, možná jsem tam měl udělat nějaký jako ještě pohyb. Mně už to prostě bohužel, ale s tím pohybem úplně nedopadlo. Pozor, no, měj ten kotouč. Hezky. Jste to o mě nabili, no. Moc hezky se to teďka u mě nabili, jako tam není co, tady prostě dva hráči před mojí brankou vlastně byli v pohodě, protože koukejte, tady už vlastně propadli ti dva a on to tady nahodí do mě, takže já jsem musel ten zákrok udělat, odrazí se to přesně na tu hokejku toho druhého týpka, 3-1. Ne, tady tohle za mnou v podstatě asi nejde, tohle prostě bylo skvěle sehraný, tady si myslím, že jako vzhledem k tomu, že to bylo do betonu, to znamená, já jsem nedokázal ten kotouč, tu první střelu vlastně už podržet. Tak nešlo vlastně nic moc jako víc udělat, takže to, že to tak, jak to je, nedá se nic dělat. Každopádně my utočíme, hnedka z první akci dáváme taky góla, což je super. Morgan ještě teda nesrovnává, ale minimálně tady se o to snaží. A já mám úplně hrozný číslo, jo. Z 11 střel 3 góly. Au. Chtělo by to pár nějakých pár jednoduchých zákroků. Ale to bych asi fakt nesměl rozehrávat, teď jsem to tam zase trošku nabil. Škoda, už to mohlo být srovnaný, to by bylo pěkný, protože by Kosa měl ještě horší statistiky, než bych měl já. Ale to se teďka bohužel nepodařilo. No, 90,5%, my máme 89,5%, to je jenom díky tomu minulým zápasu, tam prostě jsme měli ten jeden gól a to bylo okamžitě prostě strašně moc procent. Myslím, že jsem byl 93 nebo něco takového procent. No nějak tak si myslím. To zase za hráčem, to hezky zkusil. Ale dobrý, naštěstí jsme to teda zvládli. McGurn, Morgan. Víte, Morgan je zraněný chudák. Střelec jedné z našich branek a oni ho ani nepomstí. Ach jo. Ty vole. Ach jo. Já jsem to rozehrál, ale víte, jak jsem to rozehrál? Já jsem to rozehrál do toho dozadu. On mi to prostě sebral. Jo, koukejte, já to teďka rozehraju. A chtěl jsem to dát tady doprava někam dozadu.
A on to prostě Stinak, vidíš, já jsem to vzal a on to vrátí, odrazí se, prostě, když ta hra je tak hloupá, jakože promiň, ale jako, já to rozehraju, teď to mám furt v lapačce, teď to rozehraju, pustím to tam tím směrem a on to prostě vrátí a řekne si, wow, počkej, já si to vezmu na svoji hokejku, odrazím to od tvýho betonu, tím pádem ztratím kotouč a oni to prostě dorazí. Jako asi se nemuseli na tu chvíli na zem, já jsem teda myslel, že to tam nezvednou, tím pádem to prostě jako trefí, když tak si do mě. Ale jo, tak asi jsem dneska strašně jako unáhlenej, prostě dělám zbytečný pohyby navíc, nebo zbytečně rozhrávám. Ale tohle jsou přesně ty věci, které by prostě v NHL 23 kurník neměly být. Obránci by prostě neměli kotouč odrazit o moje betony zpátky k protihráči. To fakt jako ne. No ale aspoň to bude pořádný goalman fail dneska. Myslím, že v tomto případě tak to zatím opravdu zavání tím, že jako to budou hodně, hodně špatný výsledky. Respektive to už teďka jsou, teď už to jenom o tom, jestli to dokážeme aspoň trošku zmírnit. Ale tím si to úplně nemyslím. A tím pádem je to spíš teďka o tom, jestli náhodou ještě London Knights nedokáží nějakým způsobem srovnat tempo toho zápasu, co se týče ofenzivě, a taky jim to tam prostě nenapadá, protože oni mají dva, možná tři góly jdou prostě na mě. Asi tři, no, asi jo, pojďme být objektivní, možná trošku jako kritičtí a říct, že minimálně tři góly jsou na mě. A tím pádem by to chtěl, aby něco podobného tady předvedl i náš soupeř. A nebo prostě to tam takhle budou házet, kluci, no. Jakože super, třetí gól, jako takhle, furt jsme v zápase. Teď samozřejmě je to memorialka, je to hodně i o tom draftu. My teďka v hlavě máme samozřejmě to, že ten draft nedopadne pro nás úplně dobře, protože máme prostě teďka blbej zápas. Ale dokud to bude vítězství, tak je to samozřejmě i pro ten draft lepší, než když bychom prohráli, takže pojďme dál pokračovat. Já to radši si nechám. Teď jsem si proto tak nějak přijel, protože se to tady zase válelo všude kolem mě. A pojďme se domluvit, že v tomhle zápase, pokud to fakt nebude jednoduchá rozhrávka, tak to budou radši držet. A budeme doufat, že prostě vyhrajou ty Bully, protože tady opravdu asi není jinak o čem. To bylo naštěstí mimo. Tohle už ale mimo nebylo. Prostě zase jako tady ten jejich hráč byl prostě předtím naším obráncem. A přitom bych řekl, že ten obránce měl mít podobnou rychlost. Tady to nebylo úplně o tom, že byl nějak hodně za ním nebo tak. Že by tu rychlost prostě nebral rychlejc. Ty vole, zas přebranku. No a zas přebranku. Ježišmarja, kucí. Opatrně na to. Škoda, to jsme mohli srovnat, to by bylo pěkný. Kdyby jsme vstupovali do třetí třetiny zase vyrovnanýho stavu, což ještě samozřejmě stále můžeme, tak budu spokojený. Protože v ten moment to bude takový jakože třetí třetina, takový zkrácený zápas, začínáme v úzovkách od znova. Proč ne? 6-6 navazování, teď je 7-6 pro nás, takže tohle to bylo fajn, bohužel ale zablokovaná střela, takže nebyl z toho tedy rychlej gol. Tady nebudu rozhrávat. Trošku mě to cukalo s tím prstem, ale nebudu. Není potřeba. Je dost času na to srovnání. Když vyhráme v prodloužení, tak furt vyhráme Memorial Cup. To je jako, by bylo samozřejmě super, takže. Ty bogo. Mě zajímalo, jestli bych tam byl, ale podle mě jo, ten Edward to teda vzal, protože to byla strašně špatná střela, ale buďme rádi. Proč nám se to tam teďka neodrazilo nějak pěkně, sakra. Vyhození. Tak teda o gol, bohužel to nebylo srovnaný. Tak to je druhé třetině. Z týče střel tak 11-17. Střílí víc, mají trošku víc ze hry stále. Tak kdy jim by to otočit než té třetí třetině, že? A ideálně netka z kraje. Ať prostě máme potom dost času na to také se někdy dostat do vedení, protože v tomto zápasu jsme zatím nevedli. Tím stále taháme za kratší konec provazu a to samozřejmě není nic příjemného. Takže doufujeme, že se to teďka třeba podaří Smithovi, který sebral dobře ten kotouč. Dobrý forček. Trench teď se k němu přidal, ale poté taky zase fyzická hra. Takže tady už to asi nic moc dalšího nebude, naopak... Ne, offside. Zase to je jako, promiňte, ta hra, která prostě se nepoučí tak jako 5-6 let, jako stojí tohle. Kotouč je za modrou čárou a ten týpek stejně v animaci prostě udělá to, že si kotouč vezme a tím pádem se ho přitáhne k sobě a tím pádem je to offside, jo? Že prostě
ta hra nefunguje natolik, aby prostě jako třeba tomuhle předcházela, protože to bylo úplně jednoduchý, že by vlastně nechal ty ruce venku s potoučem a vlastně dojel by se tam celý potom. Tady prostě ne, tady radši to dělají tak, jak to dělají, no. Takže bohužel, no, bohužel, občas tady tyhle ty chybičky se tady kupí. Pojď, a, teda. Co myslí se odběh? Ty vole, rozehrál jsem, chápeš to zás? Protože to je taková automatika pro mě prostě, no. Jako rozehrávat z těchto situací. To je škoda. Pojďme, hrát dál. Ale takhle ne. Dobrý, hezky, přeze ti to touče. A jdem znova. No, ne, tady to nepůjde. Ale zase super, ve středním pásmu okamžitě my získáváme jako touč. Nechybělo moc. Hezký zákrok betonem. Dobrý. Tohle jsme naštěstí taky vychytali. No, tak už ale, 10 minut, kucí. Trenér nám říká, aby jsme dali góla. Musíme dát gól, tak neme si i já. A Smith byl kousíček. I tohle bylo dobrá akce. Klepeme na dveře tomu čtvrtýmu gólu. Jsem měl ruku v tyčce, ale jako nemůžu vás to překvapovat, ta hra prostě takhle je, no, jako vím, že teďka v komentáři někdo psal, myslím, že to bylo teda Hughes v New Jersey Devils, kdy tam prolítl hlavou do mantinelu a hrál v klidu dál, což myslím, že v reálu by to tak úplně asi nevypadalo. Tyjo, tady si otočit dát gól je teď těžký. No, kuda. Tam pro dozráčů před ním, tam Kosa toho tolik asi neviděl, ale viděl toho dostatečně nakonec. Tím pádem pokračujeme dál. Musíme dál těžit z toho tempa. No, vedle. Podle mě teda možná to mohlo jít teda spíš doleva než doprava. Tam je přece jenom ta vyrážečka, to teoreticky mohlo být trošku větší šance, ale bohužel ta šance skončila tím, že prostě nebyla trefena branka. Jsem ten kotoučník zastavil za tou brankou, ale dobrý. Ale takhle ne. Jaj. Tak tohle bylo úplně o ničem. Pojďme, já už tam chci vidět ten srovnaný zápas. Kosa, ještě 3 minuty. Mi neříkej, že prostě nedáme ten čtvrtý gól. Tak hezky jsme tam jako taky nasázeli ty 3 góly. Hity v zápase 22-11, tyhle. Prasata. Edmontonský prasata, tyhle, tady hrou tvrdě. No, pestřili, tohle je prostě nic, to není šance. Prostě pokud není střela, tak prostě není šance za mě. Což jako ne, vždycky se úplně počítá, ale chápete, jak to myslím, tady prostě brankář nemusel vůbec nic neudělat. Teď ale musí a bohužel to zvládá. Minuta a půl, tak co, trenér nás za chvilku asi odvolá, což? Myslím si, že to je otázkou času, kdy to zkusí. Ještě to není. Ještě tam jsme. Zase netrefili jsme branku prostě. Poslední minuta. Ty vole, to tam pasivně teďka hrajou. Uf. Ne? Proč nás nechce pustit trenér? Trenére, odvolejte nás. Mně neříkej, že teďka neodvolej toho. Brankaře. Ne. Proč pro boha? Už není tolik času.
Ach jo, to mi neříkej, že neodvolají rozhodčího, neodvolají brankaře. 20-18 na střely, máme o dvě střely míň. Máme teda tím pádem 80% úspěšnost teďka v tuhle chvíli. To prohrané vazování, ale získali jsme kotouč, udrželi jsme pásmo. Pojď! A vedle. Pojď znova. Tlak. Tak ne. Takhle taky ne. Ale ne, to neříkej. Teď jsem teda mačkal rozehrávku, by the way. Ale jak jsem ho měl přes ruku, tak to asi úplně nešlo. Tak takovej kousek budeme možná od Memorial Cupu nakonec, tyjo. Mě mrzí. Ale je to moje chyba. Myslím, že v tomhle tom případě opravdu si o tom můžu sám. Ach jo. Oil Kings Edmonton. Jsou tady šampioni Memorial Cupu. Trapný. Vyhráli jsme. No jo, tady smutní všichni, že jo, klasicky. Když jsme si říkali, ty vole, kdyby nebyl v rance lelek, tak jsme to mohli vyhrát. Fakt super. No ale bohužel no, trenér nasadil mě, potom mě teda neodvolal. Za mě je škoda, že nás neodvolali teda. Protože jsme tam měli celkem jako zajímavý tlak k tomu útoku. Kdybychom hráli možná 6 proti 5, tak by to dopadlo. Zápas úplně bez vyloučení. Tak je docela zajímavý, že se tady vůbec nevylučuje. Každopádně je to tak, no, tak jsme bohužel prohráli, tak jsme druzí, no a co? Tady všichni takový mladíci, že jo, bez fousů a bez všeho a potom tam přijdu já, šedovlasej, se spoustou fousama, ty vogo, co to má, viděli jste, jak má ten zrzavej, ty šedý obočí? Co to je? Kdo to je? Jo, tak jim to dejte, no bože, tak vyhrál nějakou trofej, nějaký Memorial Cup. Kdo o tom mluví? Nikdo. Ach jo. On to tady teďka ještě dávají takhle jako sežrat úplně, protože to nemůžeme ani přeskočit. To musíme na to koukat. Tak tady si budou předávat trofej. No každopádně za chvilku nám teda samozřejmě až ten, jo, to je on. Souch? Jaký souch? Souč? Souč, nevím, kdo to je za hráče. Třeba takhle vypadá. Určitě se mu nesměju, jenom to bylo vtipný docela. A my tak tady uvidíme, co nám řekne náš agent. Jasně, ještě fotku. Proč na to musím koukat? Však my už jsme ráno někde všakně a už jako se balíme a jsme naštvení, jsme nevěnali, ne? Proč na to musím koukat? Tak. To je vtipný, jak oni jsou skamenělí, ale ty animace za něma furt fungují dál. Proč? To je taková blbost. Jakože prostě to má jako působit jako fotka a přitom tam prostě udělají tohle. Úplně zbytečný, ale v pohodě. Jako, co se dá dělat, čo? Prostě to tak jako je. Takže co, 89,4% jsem měl. To jako... Není úplně špatný ve finále, jako celkové Cčko, jako mohlo by to být samozřejmě lepší. 81% úspěšnost záchroku, 4 góly, bohužel. No což. Tak co? Co nám řekne náš tady agent? Ne, pozor, ještě reportérka nám něco tady řekne. Co nám poví paní reportérka? Dobrý den. Byl jste tak blízko k zisku Memorial Cupu, ale nakonec... Jo, já vím, no, spoluhráči. Bude X-faktor, či to... bude X-faktor nebo vlastností? Asi tým. Nebo jakoby vlastnosti, no. Nebo já nevím, možná jsem si měl zít X-faktor. To je jediný, co mě štve, že jsem si vlastně oba dva ty profily založil ještě předtím, než vyšla ta hra oficiálně ven, takže ty svoje bonusy z X-faktor edice teďka nemám úplně jak využít, protože tam vlastně nemám ještě aktivovaný a bohužel, dokud si nezaloží ty novýho profíka, tak to tam nejde dát, což mě taky teda přijde úplně na prd, ale hold, co se dá dělat. Každopádně teď to důležité, a to je tedy samozřejmě rozhovor s Mackiem, který nám řekne, jak to vypadá s draftem.
Jak to vypadá? Jsi na 13. místě, není to špatné, ale ještě není pozdě vydrápat se výš. Vím, že máš navíc. OK, tak já nevím, no, budu se asi muset pořádně bavit s těma týmama. A že bych to zkusil ovlivnit natolik, že si dáme teďka ten bod. Jasně. Můžu to pauznout na chvilku? Nemůžu. Já jsem to chtěl pauznout kvůli tomu, abych si dal bod na ty rozhovory, to není fér. Generální manažer, jasně, už se nemůžu dočkat. Co, budeme zkoušet přesvědčovat nebo ne? Musíme, ne. Jednou to vyšlo. Ole, let's go. 41, tak jo, to si pamatujeme, no. 41 bodů jsme dostali tady, k tomuto rozhovoru. Tak uvidíme, jestli to bude dobrý nebo ne. Když jsme prostě tady 41 bodů. Protože teďka budeme mít ještě jeden rozhovor a potom se z tady těchto dvou týmů bude vybírat největší problém, co to tak bývá. Tyjo, Vancouver Canucks nebo Vegas, jo. Tak to bych možná chtěl radši do Vegas. Tam je větší sranda, když budu na lavičce nebo jako třetí brankář. Tak jo, pojďme tady zkoušet přemluvat, jo. Ne. Ano, 31. No, to bude Vegas. To je jasný, to bude Vegas. Takhle to bylo přesně s těma těma, s tím New Jersey Devils a s tím Montrealem. S tím, že tam teda jako jsem víc toho udělal. Aha, u Devils, ale tam byly jenom takhle dva rozhovory, tady jsou tři rozhovory. Tak pozor, manažerka. Dobrý den, Lauro. Pozor. Takže bychom hráli s Dostálem. Ty vole, 68. Ty vole, my budeme hrát s Dostálem. Lukáš, já se tě mluvám, no, ale bohužel prostě jednička může být jenom jedna. A dvojka taky. A trojka taky. A zase furt nevím, jestli tady i farma nebo ne, takže... OK, Mackie mi teďka řekne, jak jsem na tom, jo? Jak jsem na tom. No, tak co, rozhazujete tady rukama, no, tak to je super, ale jako, co to znamená? Proč mi jako 13, jsi napnutý? Jo, jsem strašně napnutý, úplně ježišmarek. K Šandy jsem napnutý. Dobře, tak uvidíme. No dobře, no, tak asi jdeme na draft. Tak jo, pustíme se do draftu a uvidíme, kdo je teda na 13. místě. Jdeme na to. Entry draft. Jednička nejsme, dvojka taky ne. Nakonec desátí. Takže jsme první desítka. Anaheim Ducks, let's go. Andrew Lelek is coming for ya. Tak asi dobrý, jak jsem spokojený, což? Já si myslím, že bude nějaký ten, předávání dresu. To se nedává, bude se na tom místě, to napošlou poštou, nebo to teprve, ne, to tam nebude, no, nebo já nevím, no to je jedno. Tak jo, tak Anaheim Ducks, lidi. Tak se máme na co těšit, uvidíme, jestli potkáme Lukáše Dostála a jestli se nám tam bude dobře chytat. Každopádně pro dnešní video už je to teda úplně všechno. Díky moc, že jste sledovali dnešní zápas a uvidíme se zase příští týden, případně na těch tedy přenosech jak univerzitního hokeje, tak samozřejmě Tip Sport Extraligy, v obou případech hokejka.tv, myslím si, že oba dva přenosy by tam měly být, případně na Tip Sportu. Však to dobře znáte, mějte se krásně a zase příští týden u dalších videí, tam už jich bude určitě víc. Mějte se hezky. Čau.